Dobrý den, vítejte na Benešovsku. Jmenuji se Petr Bareš a rád bych vám představil prostorný rodinný dům s vlastním vinným sklepem, saunou, garáží s dílnou. Tento dům vyniká svým umístěním do klidné krásné přírody. Pojďte se na něj podívat. Věřím, že se vám zde bude líbit. Zavolejte a domluvte si prohlídku. Těším se.